A dneska se koukneme na video, jak Míša, prý, že ho hejtili ostatní youtubeři, stejně má cringe videa. Takže si jdem na to kouknout. Je to náš oblíbený youtuber, který tady máme. Jaký youtuber je náš oblíbený youtuber? Rozhodně to nevím, teďka Backstage to tady ukázal. Já většinou budu dělat jako na Míšu, jsem nedělal kurva hodně dlouho, nějaký reakční videjko, jo. Já věřím, že tady video bude fakt jako hodně dobrý. Je to přece na ten český kanál, takže nebudu očekávat, že bude tak kurva dobrý, jak ty jeho songy. Míšo, na rovně teďka říkám, já nic proti tobě nemám, ale to jsem ti říkal i předtím, jo, kam máš nejlepší songy na světě. Já je ležit poslouchám s vedrým vždycky v noci, jo, s Herďou. Každopádně teďka půjdeme na tohle videjko má 45 000 zhlédnutí, nemá to žádný lajky, dislajky. Hele, víte co? Vy vždycky říkáte, že já se nechám zase otočit tím, že to Míša. Já to nebudu tentokrát lajkovat hned na začátku, já to lajknu až po konci videa. V češtině, já už jsem tak zvyklý na tu angličtinu. Udělat svoje první názorové video. Reakční video od Míši, let's go. Bax přečetl můj koment, už můžu jít, Baxču. Co? Já jsem říkal, že už můžu umřít nebo něco takového, jenom můžu jít? Bude to hejt na všechny youtubery, kteří mě hejtovali. Já jsem ale Míšu nehejtil, já jsem ho vždycky ve všem podporoval. A začneme hezky od začátku. Sedím si tak v izbe, jebnem si trošku kreku. Dobrá, to jsem zvědav, kam potom vlastně narazím těším. na toto. Čau, já jsem Míša. Ty vole, takže já reaguju na Ježiš. Míšu, jak reaguje Už na vidíme Dukoka, jak Dukok reaguje na video. Míšu. Vidíte ten Inception tady? Tak tohle byl Ducklock, to byl první, co se mě snažil hejtovat. Ale zase musím přiznat, Míša, pokud budeš koukat na tohle video. Takže díky. Ježíš je lepší než Trá. To je krutá pravda, Míša kámo, lepší ty než ho hodně Ježíš, vyzvednul. tak. Jdem dál. Johnny Valda. No tak nic moc jako první roast, kámo, jako to jsem čekal, že upřímně z toho vypadne něco lepšího, jo, upřímně. A tak to nevadí, kámo, jak říkám, prostě když životě nerostil žádný content, tak jako prostě ten první je vždycky ten slabší, ale to nevadí, budem brát. Já jsem si to jen přečetl. Má přes 250 000 zhlídnutí. To je Jak pravda. 250 000 zhlédnutí, já už tam mám 4,5 milionu. Se Ale to je nedivím, že Minecraft se Song, to je docela historie. divím. Na Pokémon Go songu už mám 30 milionů. Oh shit, ty vole, ten ho tam sundal, kámo. Teď se tam podívám. Ale nedív se, když tě sleduju samý kidí, vole, Prostíme. ten Ducklock 6 000. tě vytáhl 60 nahoru. 000. 30 000. Oh, oh shit, kámo. Ne, máš skoro milion. Takže neumíš nic jiného, než nadávat kidům. Ty pičo. Na ní má milion, ale jinak má hovno. Tak a máme tady Fety Army. To jsou ty Pičo, Fety, jo, na něho si lobotomisty. máš dát bacha, jo, Fety Army, On ty vole, si na to se dovolí nedovolím na ani já, Fety, přece jenom je to tak velký si Fety. nedovolí. Komentář. Velký, get it? Ok, já se omlouvám. Kdo tady zasl do prdele teď v noci? To je snad jasný, že v noci ve dne se zasnout nedá. Wow, ty Kámo, vole, ne, počkat, Míšo, ty tady ležit roastíš, jako uvědomuj si to, kámo. Ty tady ležit děláš roasty, ale jako fakt dobrý roasty. Ty vole, kámo, počkat, tak jdeme dál. Nebudeme ho brát jako youtubera. Mě klidně jako youtubera neber, ale já mám 30 milionů slednutí na jednom videu. wow, vole, že tě ty Ducklock pičo, ten je vynesl tam tak nahoru, vole. smetává, ty vole, jeden To po jako- druhý, ty vole. Já jsem dal Míšovi TikTok. Říkám, ty jsi píča, proč mu dáváš KitKat? Kámo, to ne. Hej, KitKat je čokoládová sušenka a TikTok je Chybama se člověk učí, víš to, nevíš? malinkatej bílej bonbon. Jak si tohle můžeš spíst? Kámo, to je tak strašně dobrý video. Počkat. To teda nemluvíš moc slušně na 9letý dítě. Jo, vole, 9 lety, hlavně, že ty máš 5 roků, vole, a Fety má 24 nebo 26. Je jako jasný, že tohle dělal Metadon, kámo, tohle určitě Míša nedělal, jo, ale kámo, tady fakt jako perlí jednu po druhým, jako nebudu si z vás dělat prdel, ale tohle. Poslouchejte, ještě jednou, ty vole. To teda nemluvíš moc slušně na 9letý dítě. Kámo, ten se musí cítit jak kus hovna teďka potom. Tak ty si mi dal docela zabrat. Protože máš dobrou sledovanost, velkou Fety Army a docela dost odběratelů. Ale už tě taky mám. No, Počkat, to je pravda, kámo, ne? Míša už má teďka víc než Fety, ne? Odběratelů na YouTube. 450k, to má už teďka víc. Teď já TV. Kámo, tady je tak strašně roustí. A škoda, že nerostila i mě, kámo, já jsem doufal, že na mě taky něco vytáhne. Taky cringe, ty vole, Tohle poslední, špatný se video už nedivím, má vole, 2,5 že milionu slednutí. Kámo, wow, vole, když tě dát, Ducklock i když si to vynesl nezobrazuje, nahoru. protože nás se to Srdce zobrazí. Ale moje hlavní připomínka, když už chceš vydávat videa o mých holkách, tak s tím zkus trochu pohnout. Protože ty, než to vole, ty vydáš, máš tak už souhlas mám od jinou. lidí, vole. Kromě českých youtuberů už sebe věnujou i ty zahraničí. Ty vole, kámo, to ne, tohle už je moc, i na... Ty vole, tady někdo zapálil grill, kámo, tady to někdo zapálil, ale jako fakt kurva hodně. chci A urážet někdy taky Afričany. říkáte, že se views ze zahraničí nepočítají. Ale já na svém účtu vidím, že se počítají. A asi 7krát víc. A proto si můžu dneska kupovat, co se mi zachce. Tohle je tak geniální. Jako je to pravda, no, konec konců je ten, co máte miliony na účtě teďka.
No, vole, Jako upřímně konec konců To vím vyhrává taky, Míša, no, jako nebudu To vám vím kecat, taky, jo, ty pojďme vole, si to tak tady si trochu ne. porovnat, jo, abyste měli nějakou představu nad tím, jako, co teďka panu Míšovi se Ty děje za vole. úspěch, jo, abyste měli nějakou představu nad tím, jak teďka Vylízaný. moc se na tomhle vydělává. Já mám pocit, že někteří lidi se neuvědomují, jakou má sledovanost, jo. Já nevím, jako A v čem bych vám navíc to měl fety. přirovnat, ale jako A upřímně ba- 38 no, milionů Bucks za to měsíc není. Ale fety. je hodně. To je kurva bych hodně. zpěla, Ale ty Míšo, vole. well played. A Jo, Míša škoda, že má, jsem tam nebyl vole, já, protože 7 jsem to let, taky relativně nějak přeživil. tak Jo, asi. to ti nebudu zase kecat, mám tady 3 videjka, který má Nebo každý slušných 8, 200 nebo 000 nevím zhlédnutí. kolik, Co YouTube ale z toho mám žádný 11. nejsou. Ale tak co, kolik A mám on já? si Ty vole, já to dovoluje, nechci vole, na porovnávat se mnou, dospěláka. kámo. Tohle Ty není vole. špatný se mnou porovnávat. OK, Co já jo, vám vole, tam dám má sebe, ale odběry, to je jo, fakt, tak já to vole, nechci víc porovnávat se mnou. Já mám odběratelů, 6 vole. milionů, jo, a já vám to dám třeba, s kým bych to mohl porovnat, s No, někým, vůbec koho on roustil bych. vůbec to nevyrušovalo. On má... Fety je starší. A já, vole, jak jsem byl ještě, vole, 6 let, nějak 7 lety kido, tak vole, on ho hejtil, vole, jako nehejtil ho, ale měl tak ještě 500 000 v té době, nebo já nevím už kolik. No měl jsem jako uměl, ale málo. A lidi pro tohle video by to mohlo být všechno. Nesledujte Míšu a zatím čau.